Takže ahoj, já jsem Houska 1 a tohle je můj úplně první let's play z Minecraftu, jak jste jistě poznali, a je to mod Revit. Tenhle mod se jmenuje Walking Disaster Mod Pack a jak vidíte je tam Plants Mod Guns, Plants Mod Vehicles, Parts ještě a Traincraft, ten je asi nejhezčí. Takže máme tady tohle. Koleda, třeba zde. A to jsme. A ukázka z vlaku. A ukázka z vagónu. Do vagónu můžete vždycky takhle. A tam můžete něco převádět. A tady máme dieselovou lokomotivu. Když dáte R, tak tady máte tohle. A když je dieselová, tak do ní patří jen a pouze nějaký fuel. Tak, ne? Nevím, jak se to teď jmenuje. No. Tak, nevím. No a pak vlastně právě kupme. Takže to bude vlaky. Teď car. Slams. Tady nám to píše press R to menu. Vlastně do kára tady to. A je tu get out. Dobré. Tady velký tank. Pořádný tank. Nevím, jak se z něj střílí. Tady další ukázka z aut. Nějaký GMC truck. A z letadel. Ty jsou hodně zajímavý. Tady to je nějaký Junkers Wolf. Taky vůbec nevím, co to je. A tady je E2 Hawk. To je nějaký americký vládní letoun nebo něco takového. A pak ještě nějaký německý bombardér. Druhý světový, tak super. Vůbec nevím, co to je. Takže dále, všechno se to dělá tady těm. Jo, diesel kanistr. Tady jsou na vlaky věci vždycky. A tady jsou na ty. Na flanc. Jo, ladva. Tady jsou bloky, které můžete najít v přírodě volně. Když máte nějaký písek, tak tam občas takhle jsou. To je kočička. No a jak vidíte, je to úplně jako písek, takže padá dolů. Kdyby tady nebyla ta tráva. Tak. Padá dolů. Vlastně tráva. A pak v kamene. Vypadá to podobně jako uhlí. No co chceš? No mě to chce zabít. Můžeš skákat. Takže. A lot 4. Tady jsou crafting table. Tady to je na flanc mode. Pro auta. O to taky nevím, jak se dělá. Malé letadlo. A velké letadlo. Vidíte, že je to podobně jako crafting table. Akorát trošku. Takže potom je tady k vlakům je assembly table 1. Dělají vlaky. A assembly table 2. Jsou jiný vlaky. Zase je nějaká steel age. A tady je myslím iron age. A assembly table 3. Advanced age. A tam jsou myslím elektrický vlaky. Train workbench. Je to úplně jako krafťák, ale jiný. A tady to. A tam dáte potom zase tyhle myslím. A z toho se vypálí nějaký něco. Myslím si teď. No a to je asi pro dnešek všechno. Když tak, pište do komentářů, dávajte lajky a pište do komentářů hlavně, jestli z tohohle modu mám točit let's play. Protože myslím, že by to bylo